Takže přátelé, dobrý den. Přesně jak jsem avizoval, jsou okamžiky, kdy jste šťastný za to, že lidé, ke kterým jste v mládí zlíželi s obrovskou úctou, se nakonec shodou okolností stanou třeba vašimi spolupracovníky. No a je s mou velmi milou povinností a ctí přivítat tady společně na pivu Karla Poborskýho. Karle, ahoj. Ahoj, dobrý den. Je to po fotbale, ty jsi ve fotbalovém dresu, takže vlastně v uniformě. Pracovní. Je to pro tebe ještě pracovní uniforma, nebo už teďko spíš něco jiného? Ne, tak už je to něco jiného, už je to spíš jenom zážitek s kamarádama, pohoda, sranda a tak, ale pracovní už to není, bohužel. Kdo je Karel Poborský? Je to stále ten kluk, který se narodil v Třeboni, jihočeský patriot, nebo už je to člověk, který zažil velký svět a už třeba ani se do svých kořenů nevrací? Tak to by měl asi posoudit někdo jiný, ale je pravda, že jsem včera přijel z Třeboně od Rybníka, kde jsem byl pod stanem s dětma, vlastně týden dovolená, kam jezdím pravidelně, mám tam furt rodiče, sourozence, takže do Třeboně se vracím pravidelně a Třeboň mám rád. Tvým životem, sportovní kariérou se táhne přezdívka Steve. Podle kanadského sjezdaře Steva Podborského byl to skvělý sjezdař. Ty jsi byl lyžař, nebo proč ti tak začali říkat? Nevím, spíš se to někde potkalo, že byla nějaká olympiáda nebo něco takového, někdo si toho všimnul v Třeboni a od té doby mi tak říkají, ale lyže, hory mám rád, jezdíme lyžovat každý rok, lyžuju rád, samozřejmě rekreačně, ale tohle byla spíš nějaká shoda náhod. Ještě slyšíš na přízdivku Steve? Jo, furt, tak většina kluků mi tak říká furt, takže ano. Když jsi byl v Manchester United, říkali ti Steve? Ne. Protože oni lyžování moc asi neznají, že jo? Ty měl jedinýho toho Eddieho z Kokana na výží, jo? To byl poloviční blázen. Ne, tam mi samozřejmě říkali jménem normálně, tam nevěděl. Malinko jsme se přesunuli do Manchester United, tam si zažil asi svůj sportovní vrchol kariéry. Mimo jiné si se potkal se Sirem Alexem Fergusonem. Mluvili jsme spolu, tuším, 2 roky zpátky, ty jsi byl na nějaké exhibici v Manchesteru. Jaký máš vlastně vztah se Sirem Alexem Fergusonem a potažmo i s Davidem Beckhamem? Tak vztah mám velice dobrý, když jsem tam byl naposled na exhibici, který se hrajou pravidelně. Tohle léto se samozřejmě bohužel nehrálo díky covidu, ale jinak se tam scházíme pravidelně a on je velice střícný, velice ochotný, velice přátelský už dneska. Takový náš jakoby děda, nechci to, aby to vyznělo špatně, ale takový náš hodný děda, vždycky si to všichni užijeme a s Davidem taky. Teď tam byl teda poprvý, nebo my jsme se od té doby potkali poprvý, přijel v pohodě, vyhráli jsme, všichni jsme si to užili, byli tam vesměs všichni ty velcí hráči, který v Manchesteru hráli, takže pro mě je to vždycky velký zážitek. Když jsi byl v Manchesteru, tak vlastně David Beckham věděl, že ty jsi hráč, který hraje na jeho pozici. Ty jsi to věděl o něm taky jsi věděl, že ty vstupní podmínky jste neměli samozřejmě rovný. Byl jsi toho David Beckham vědomý? Upřímně nevím. Nikdy jsme se o tom nebavili, já jsem si toho vědomý byl, bohužel. On pravděpodobně ne, protože ta jeho hvězda, jak sportovní, tak vůbec lidská, stoupala velice strmě zrovna v tom období a ten souboj nebyl úplně férový. V každém případě ocitl jsi se na mnoha prestižních adresách, pak jsi se vrátil do České ligy a samozřejmě, jak to tak bývá, s věkem přišel konec aktivní kariéry. Od té doby, vlastně i v době kariéry, ty jsi byl podnikatelem, politikem, členem fotbalové vlády. Čím jsi byl nejradši? Ne, tak nejradši jsem byl vždycky hráčem a vždycky budu, protože tam se starám sám o sebe a jsem přímo zodpovědný za ty výsledky svoje. Takže to, ale pro mě cokoliv kolem fotbalu je prostě můj život. Já bych asi ani nic jiného dělat nemohl, nechtěl, neumím, abych se přiznal. Takže pro mě je fotbal prostě můj život a jsem rád, že do dneska v něm můžu být. No ale přesto si nakoukl do podnikání, přesto si nakoukl do politiky. Byl jsi dokonce radním Jihočeského kraje nebo Českobudějovického kraje. Ano. Co tě k tomu vedlo? Musím říct, chtěl jsi poznat něco jiného třeba? Ne, ani ne. Do té politiky jsem se trošku nechal natlačit, že když děláme vlastně fotbal, tak těch sportovců nebo sport vůbec v Jižních Čechách, že by tam mělo být sportovců víc. Poslouchal jsem to tak dlouho, až se mi to zdálo smysluplný. Byl jsem zvolený
musím říct, že tam jsem se nenašel. Jsi skočil z osmičky na třetí místo. Je to tak, no, je to tak a musím říct, že tam jsem se nenašel a byla to zkušenost, za kterou jsem poděkoval, ale už ji absolvovat nebudu. No ale jsi rád, že to máš za sebou, je, že jo. Už víš, že tam, ano, že tam tudy ano. Tvoje kroky další určitě, nepovedou. Určitě byla to cenná zkušenost pro mě, jako všechno v životě. Ponaučil jsem se z toho, ukázalo mi to, že to prostě není můj svět a šel jsem dál. V životě tě potkala ještě jedna zkušenost, která není úplně příjemná. A to byla limská borelioza. A dokonce ve velmi vážném stavu. Někde jsem se dočetl, že dokonce si se nechal slyšet, že chyběl snad den a dopadlo to velmi špatně. Jak na to s odstupem času jako vzpomínáš? Bylo to třeba pro tebe jako nějaké varování? Bylo to obrovské, ani ne varování, ale ponaučení, že prostě je třeba si vážit každýho dne, protože mně nic nebylo a během týdne jsem vlastně mi ochrnul celý obličej a v podstatě je to tak, že lékařka mi řekla, že kdybych přijel o den, o dva díl, tak už jsem to pravděpodobně nepřežil. A v podstatě, když jsem odcházel, tak mě zkoušeli z malý násobilky, z toho, jak se jmenuju a takovýhle věci, takže tam jsem si uvědomil, že to bylo velice vážný. A i když jsem nevěděl, z čeho to je, jestli to bylo z klíštěte nebo z nějaký mušky, tak mi to ukázalo, že třeba si vážit každýho dne a prostě žít ze dne na den a užívat si ho. Promiň, dělá ti problém o tom mluvit, jestli ne, tak můžeme o to jít. Chci nedělá. Se jenom zeptat, změnilo tě to nějak? Třeba více hlídáš nebo jsi obezřetnější na své děti, na své blízké? Já si myslím, že ani ne, protože tohle je věc, která může potkat úplně každýho. Klíšťat je všude spousta. Já jsem naočkovaný. Lékařka říkala, nebo když jsem se divil, že jsem ani klíště neměl, říkala, jestli máte psa a pohladíte ho a to klíště je v nějaké nejvyšší fázi, tak už to můžete dostat jenom na obyčejný dotek, takže to jsou věci, které prostě buď se stanou, nebo nestanou. A mě to ukázalo, že třeba zvolnit a opravdu si vážit každýho dne víc a víc je užívat. Takže není to tak, že by si měl strach? Ne, to je ne. Bojíš se něčeho v životě? Tak bojím se asi nemocí svých blízkých, musím říct, že to jsou asi strašné zkušenosti a strašné momenty, když se něco stane v rodině, ještě s těma jakoby mladšíma, tak to jsou věci, z kterých mám obrovský respekt, strach, ale zase, no, prostě některé věci se stanou, nikdo neví proč. To ani nejde ovlivnit. A je to tak. No. Ještě se zeptám, za svou kariéru si prožil spoustu krásných chvil s fotbalisty, spoustu věcí, které se nepovedly, byl si součástí té nejlepší éry českého fotbalu, zahrál si na mistrovství světa, na mistrovství Evropy, ale to všechno už si lidem řekl. Víš, co mě zajímá? Ne. A nemusíš být úplně konkrétní. No. Jestli jsi někdy byl v kabině s hráčem, kterýho si vlastně neměl rád, a jak jste se spolu dokázali bavit nebo porovnat? Tak musím říct, že takový hráči taky jsou. Vždycky tam sedí kolem 25 lidí, který si nemůžou být z logiky věci všichni sympatický. Takže je to ve fotbale stejný jako v normálních firmách, v společnostech. To, přesně tak, je to jako všude jinde. Musím říct, že takový zajímavý seskupení bylo v Láciu, kde bylo spousta jeho Američanů. A ty drželi velice na těsno spolu, ale i tak, že třeba se snažili si přihrávat při tréninku jenom mezi sebou. A druhá půlka byly Italové, vlastně my Češi, Jugoši tenkrát a to byl vlastně takový protipol, tak to bylo mnohdy takový divný, ale že bych tam měl někde úplně nějakého nepřítele, to jsem naštěstí neměl. Tak a teď se dotkneme tvého současného angažmá v českém fotbale. Říkal jsem, že jsi v českém fotbale prošel určitým vývojem. Napřed jsi byl předsedou klubu v Českých Budějovicích, pak člen výkonného výboru, dokonce technický ředitel reprezentace. Momentálně jsi ředitel všech mládežnických reprezentací, vedoucí úseku talentované mládeže, pokud jsem to řekl správně. Správně. Čím jsi byl nejradši za tu dobu? Čím jsem byl nejradši? Nevím, tak nejradši fotbalistou, ale to už jsem říkal, to bylo nejjednodušší. Každá ta pozice měla něco. Jsem byl ve výkonném výboru, tak to bylo hodně o politice a hodně podobné politice. Musím říct, tam jsem se taky úplně nenašel. Technický vedoucí nebo manažer reprezentace, tenkrát ten post byl trošičku jiný, ale bylo to zajímavý, protože to bylo na vrcholné úrovni. No a tam, kde jsem teď, jsem maximálně spokojený, protože děláme něco vlastně spolu i
děláme něco, co si myslím, že má šanci posouvat český fotbal dál a vlastně udávat nějakou linku vůbec českého fotbalu, takže to je super. Je možný v českém fotbale, protože říkám, máš na starosti projekt mládežnických akademií, klubových akademií a tak dále a tak dále. Je možné aplikovat něco, co jsi určitě viděl a co se osvědčilo v zahraničí? Je možné aplikovat všechno, ale největší problém je o tom, že my nejsme ani zdaleka jednotní. Že bohužel se nám nedaří a mě nevýjímaje, aby na úrovni klubových akademií se ty šéfové sešli, řekli si, chceme jít tímhle směrem, chceme to dělat tak, aby jsme si naprosto otevřeně promluvili o tom, jaký děláme chyby, aby ten druhý nedělal taky a tohle se mi zatím nedaří. No ale šéfové klubových akademií pořád ještě mají nad sebou klubové šéfy, že jo? A dost možná oni by jako dělali, ale šéfové klubu prostě to je věc neprobádaná, ne? Je, na druhou stranu ty šéfové klubu většinou o mládeži ví, že ji tam mají, ale jakoby přímej dohled mají nad Ačkem a možná nad juniorkou, ale směrem dolů už to jich nedohlídnou, takže tohle to není moc o těch šéfech. Je pravda, že spousta vlastně technických ředitelů nebo sportovních ředitelů klubu se za šéfy kolikrát schovává v těch našich debatách, že řeknou, a tohle si náš majitel nepřeje. Přitom je jasný, že ten to nedokáže tam dohlídnout, ale je to práce, no, je to běh na dlouhou tráť, ale myslím si, že tohle by se i mně povedlo a lidem kolem mě nějakým způsobem zlomit, tak si myslím, že český fotbal by šel rychleji zlepšit. Mně nezbývá nic jiného, než ti poděkovat a samozřejmě ti popřát všechno nejlepší. To pivo si samozřejmě můžeš dopít. Děkuju. A ať se ti daří v životě. Děkuju. Díky moc za rozhovor. Díky. Tak jo, takže přátelé, to byl Karel Poborský se 180 starty druhý v tabulce českých fotbalových reprezentantů. Mějte se hezky a za týden zase na pivku s nějakou další osobností.